Ahoj, tady Ondra a Kuba z Masohýr. Před nějakou dobu jsme dostali e-mail od Martina Poledníka od Jeseníku z firmy Telcek, jestli bychom nechtěli prodávat na našem e-shopu jeho sušený maso. Tak jsme mu řekli, pošli nějaký vzorky, ochutnáme a uvidíme. Tak jo, asi víte všichni, že na našem e-shopu se dají v zásadě koupit tři druhy sušeného masa. Máme tam jerky, biltong a drivers. To jsou takový nějaký tři nejzákladnější typy sušeného masa. Celosvětově rozšířený. Nemáme tam žádný salámy, paštiky ani jiné věci, ale ten náš shop se jmenuje Masohýr. Takže jako teoreticky volný rink, jo? Jako dá se prodávat lecos. To maso, který dneska budeme ochutnávat, vlastně do žádný z těch třech kategorií zařadit nejen. No rozhodně ne, Dry Wars a Jerky ani byl tam to taky není. Je to prostě maso. A je to maso velice dobře vypadající. Můžeme ukázat klidně, máme tady vepřový a hovězí. Je to takhle balený. Je to 25 gramů. A ty o tom víš mnohem víc. Ty jsi to nastudoval, co se týká těch variant. Jedná se o takzvaný produkt, což by mělo být vlastně maso nebo produkt jako takovej tepelně neopracovaný do nějakých těch zhruba 45 stupňů a tím pádem by mohlo dostat tu certifikaci pro produktu, což si teda jako upřímně myslím, že naše maso taky splňuje tady tu, protože my to sušíme de facto při teplotě vzduchu maximálně nějakých 35-30 stupňů, takže možná certifikace na naše maso pro produkt, proč ne? Zajímavý je, nikdo byl tom jako raw produkt neuvádí. Ale další věc, to jsme tady o tom měli diskuzi, mně přijde, že většina té raw kuchyně jako většinou není o mase. Jo? Jako, že si prostě dáte zeleninu a ta není tepelně opracovaná. No, je to, nemáme to úplně nastudovaný, na to se ještě podíváme, ale docela zajímavý podnět jsme tady dostali. Ale takže konec konců, proč ne? Jak tady píše, pozvolna zrající v temných komorách, jasně, klasický prostě sušení, taky to jde tady tou metodou. Jenom bych měl takový malý dotaz, protože je tady energetická hodnota jak u vepřovýho a hovězího úplně stejná. Dobře, dejme tomu, že by to vycházelo, ale pak můžeš si všimnout, nepřipadají ti ty energetické hodnoty malinko úplně stejný jako ty naše? Takhle, jsou stejný na gram jako ty naše i na kilojoule, na kalorii. Jako ono v zásadě jedna věc, jo, jako tak co my vlastně použijeme? My použijeme maso, koření a nazdar. A nízkou teplotu. Tady je to vlastně úplně to samé. Je to taky hovězí, taky koření, taky nízká. Může to být náhoda. Nechci nikoho samozřejmě nějakým způsobem. Ilumináti. Možná ilumináti. No, máme tady plátky z malých salátek, pak tady máme plátky z malého bíčka. To se ještě něčím liší, nebo to jsou úplně stejný kousky? Úplně stejný. Já, takže fajn. Takže potřebujeme nástroj. Máme tady nástroj. Máme. Možná bych trošku vytknul, bylo by dobrý nějaký mít ty náseky, jak člověk nepotřebuje používat i ty, ale to je jenom kosmetická vada. Takže, konečně, hovězí, plátky z mladého bíčka, stařené hovězí, maso z českých chovů, té nejvyšší kvality. No to je moc pěkně, co vidím? Nakládané v mořském solném květu, pozvolna přirozeně zrající v temných komorách, bez konzervantů, barvy a tepelné úpravy. Ta poslední část to je skoro jak to naše maso. Takže konzistence, je to opravdu tenký plátek. Tomu se nedá nic vytknout, prostě, no. Je to dobrý, takhle, to žádná. My jsme nečekali, že bychom tady říkali, že to jako není dobrý, to prostě musí být dobrý, protože tam není nic špatného. Jerky to určitě se srovnat nedá. To je jako je, nejpíš to bude mít k tomu biltongu, jako protože to je strašně měkoučký, skoro se to rozplývá i na jazyku. Je to na milimetr tenký plátek udělaný, ale není tam žádný ten koriander, není tam žádný ten ocet, který jenom se to vlastně, jenom sůl. A ono to nikdy ve výsledku není na škodu. Čím méně chutí, čím méně koření, stejně jako u nás. My to máme vlastně 4 ingredience a bohatě to stačí. Tak dávej ve příklad. Mladé salátko. Položilo život
ve jménu ochutnávek. Přesně tak. To je takový teda na první pohled trošku masnější. Masnější. Je to lepší, jo. Ježiš, to je dobrý. Ten popisek je stejný, jako jsem říkal o Hovězího. Jestli nám někdo říká, že pořád něco haníme, tak tady bych se chtěl úplně rozplynout, protože to je prostě fakt pecka. Teďka skleničku červeného, bílého, pivo, to je jedno prostě. Pro mě pivo. Ale to je fakt strašně dobrý. Jako... Klobouk dolů. Klobouk dolů. Klobouk dolů. Pro... Ty jsem zapomněl to jméno. Martin Poledí. Telcek, opravdu velká paráda. Ale pojďme vyřešit jednu základní věc. Patří tohleto maso do našeho shopu nebo nepatří? Já bych udělal hlasování. Dolů do komentářů napište, jestli si myslíte, že Maso Hír jako e-shop by měl prodávat i tohle. Jako my vám říkáme, že to fakt je dobrý a kdo si to koupí a má rád maso, tak neprohloupí. Ale patří to vlastně k nám? Měli bychom jako to rozšířit opravdu na všechny tyhle sortimenty? To už pak jako k těm salámům není daleko. I když teda tohle je úplně jiná liga. Jiná liga. Ale zajímalo by mě, co si o tom myslíte. A jako pokud uvidíme jasný ano, my nemáme žádný problém tam prostě přidat novou sekci. Nevím, jak se bude jmenovat. Takže ale... Jerky, Bilton a Telcek. Telcek. Můžeme mít vlastní sekci klidně. Ne, opravdu pecka. Takže jako do té doby, než to budeme prodávat, my tak si to běžte koupit k ním na e-shop, protože to je fakt super věc, to neprohloupíte. A možná uvidíme, co řeknete, brzo i u nás. Tak jo, díky, to jsme si fakt pochutnali dneska. Mějte se. Masu zdar. Ty vole, to je dobrý.